tam vidět. My budeme dnes hrát Charlie Pencil Game, že jo, Niku? Aha. Já mám tady mýho uživatele Nikon a těšíme se, jak to dopadne. Je sice odpoledne, ale doufám, že se něco stane. Ok, no. Takže uvidíme. Vidíte, že máme ruce v prdeli, jo, nemáme je tam, takže tím nehejbeme. Vidíte, mají. Jo, takže Jo, uvidíme. takže, tak ještě. Čili ještě k tomu chci říct, že Charlie umí i česky, naučili Nebo jsme teda- anglicky, ale my Já jsme jim to jsme ji zkoušeli, naučili česky. ticho, už jsme to zkoušeli česky a šlo to. No. My se docela postrali, tady Nikon se u toho i posral. Co jo, ty šašku, Jo, ne? tak, můžeme. Všímaj. Ať No. jdeme. Dobrý, takže. Takže, to začneš první. Dobrý. Charlie, jsi tady. Můžete to zkusit samozřejmě víckrát, ať to fungovalo, že jo? Charlie, Jsi tady. Oh, shit. Jo. Ne, Tak čekej, zeptáme se, jestli jak máš, se zabiják? jestli máš ty střelou rodinu. Ne, to je se, počkej. Charlie, máš rodinu? Charlie, máš rodinu? Kejve se to. Trošku. Charlie, máš rodinu? Charlie. Máš rodinu 4člennou? Hejbo se to. Má. Jdem. Charlie, zabila si někoho. Yes. A kurva. Takže Do počkat. piči. Charlie, Zahráme to znova. Narovnej to, Nikon. takže teďko zase hodina rovnání. Tady jsem chtěl podívat, mě tady možná už neděláme si to prdel, ale žádná senda to není. No, ale sice světlo, ale Natočíme i druhé video a to se bude točit někde z nějaké jiné místnosti. ve A z sklepě. jiný- A ve sklepě. Aha. Pojďte, tam je dobrá tma, tam by to mohli Jo. přijít. Když teď ten zvuk, takže Zkoušeli jsme ho i ve škole a fungovalo to i Jo. tam. Takže, Nebo jakože v rámci zkusíme- možnosti. takže zeptáme se na otázku, jestli ještě je tady, jestli žije. Jo, Dobře. jestli, takže se zeptáme. Charlie, žiješ ještě? A do federa. Ne. Ne, Charlie, byla jsi zabita v tomto století. Ještě Ne. nebyla. Takže jsi starší. A já do toho nebouch. Taky ne, že ne? Ne. Ale fakt máme ruce nahoře. Tak může dát, když tak ruce takhle. Můžeme dát víc tak ruce takhle. A to nic zase neuvidíte. No, neuvidíte, Takže je to kamera. je na hovno. No, takže můžeme znova. Tak počkej, takhle vidíte až je. No, tady jsou. Takže Charlie. Charlie. Ty tady. Dá to už to Ne, si to jsme Charlie. Jo, počkejte, nikdy- Máš bratra. Ne, ještě tam to nebylo moc. Ale jenom chci říct, že se Charlie nikdy neptejte na jejich vztahy. Jestli s někým chodí nebo tak, protože by se vám mohlo hodně něco stát. Že jí to štve docela. Takže teď to může vyzkoušet. Takže Charlie, měla jsi kluka. A kurva. Charlie, je ten kluk mrtvej. Není. Jo, ano, je přece, je tam přece, že jo? No. Je tady. Ty vole, nauč se anglicky, dějinu. Takže můžeme zkusit, ještě co bychom mohli třeba zkusit? Nevím, počkej. Máš vůbec opravdu točit videa delší než 15 minut? No, jo. mám to upravený. Jo, dobrý. takže- Takže může jít hodně hodin video, jo. No, když budete to je chtít. jedno. Takže- Ale stojíme. Takže můžeme začít. Dobrý, takže Charlie, mám velký péro. Ty do toho fokrokudilino. Teď se do toho fouknu. Ne, má to- Chystám se, teď jsem do toho Má to fouknu. být totiž na jes, Teď víte. jsem do toho fouknu, teď se chystám, ale teď už nebudu foukat. Tak bych foukal. Všichni vědí, že mám, no. Nebudu, protože jestli nám nechcete věřit, nevěřte, ale je to pravda, že jsem to opravdu předtím pohlo. Aha, zkoušeli jsme ho i ve sklepě a tam se úplně maximálně otáčelo. Ok, takže Charlie, budeš se s námi kamarádit? Bude. Charlie, Počkej, Charlie.
Jsme ti Zeptám se, sympatický. zeptáme se Charlie. Jo. Ne. Nejsme. Zeptáme se Charlie, jestli jí nevadí, že s ním budeme kamarádi. Charlie, můžu s tebou kamarádit, já i s Nikolem? Můžem. Teď jsem pokonal. Ty to, ale fakt ne. Já si to dělal ale strašnou Takže, prdel. no, Protože to to- nesmí brát, no, jakože měl bys to brát vážně, ale my si to. Takže, teď Nebo aspoň až za chvilku natočíme další video. Jo, takže zatím čau.